Co všechno v dnešním díle uvidíte? Čeká se nám do inventáře ten bambus. Ale ne, tady bábl vydám se nám klasický krumpáč. Tak. Sebrat rákost, když nevím, na co mě teda bude. Čau, tady tady ke Michal, vítám vás u této nové série a jak jste ještě možná poznali z názvu, nebo jak vidíte i tady, tak se jedná o sérii, kde budu hrát na modpack, který se jmenuje Life in the Woods. Jak vidíte, tak tady mám Forge verzi 1.7.10 a jak vidíte, tak tady ten modpack obsahuje 45 modů celkově. Co tady jenom takhle v rychlosti podíváme, tak tady vidíme, co tady všechno je. Tady extra biomes, třeba biomes jsou plenty. Já odkaz na stažení dám do popisku tohohle videa, takže se vám můžete jít taky stáhnout, nainstalovat, není to nic složitýho, tak jo, či já se asi můžu pustit stopky. Jak slyšíte, jak je tady i nová hudba, že já se to ještě malinko jenom zeslavím, tak to bude stačit, abyste mě slyšeli, tak jo, či já si můžu pustit asi stopky, dneska máme, dneska středa, 1. června, teďka je skoro 11 hodin dopoledne, 10.53, tak jo, stopky běží a ty za měsíc už jsou prázdniny, těšíte se? Pro mě už se tyto prázdniny začaly už skoro před 14 dníma, když jsem dodělal maturitu. Je to spíš udělat takhle. Takhle spíš. Tak jo, a já se asi můžu jít toho, že no jistě, bude to klasický survival, akorát, že prostě tady jsou nový bloky, nový stromy, nový kitky, nový itemy, tak jo. Čili já se si můžu dát Create World, takže game od survival a pojmenujeme si ho třeba, jak se ho pojmenujeme? In the... A blbě, blbě sakra. Woods. YouTube série. Třeba takhle se pojmenujeme Game Mode Survival a More World Options, takže Structures, tady musíte si takhle, tak máte ekran, musíte si přecvaknout na to Volumes Open, tak by vám to nefungoval čestu. Asi ne. A cheaty necháme vypnutý, struktury necháme, seed necháme nějaké náhodné, potom vám ten seed dám do popisku videa. Čili si asi můžu dát Create New World? Tak jdem na to. Tak jo, už se vám vytváří svět. Converting World, Building Terrain. Tak pojď, postav nám to. Jinak ze začátku zase budu hrát na písmu, tady ten první díl, ale později třeba zapneme zase obtížnost. A zatím tam teďka je písmu, ještě jenom tak na začátek řeknu. Jo, či už by to mohlo být vygenerovaný pomalu. Pojď, vygeneruj se. Sakra, neodpovídá to zase. Ach jo. To by se možná mělo vygenerovat už předtím. Je, co to je? Aha, a jsme tu. Tak jo, máme tady hodně squidů, tam dokonce i nějaká velryba, či co to je. A tady vidíte hnedka novou kytku. Máme jsou, já jsem na nějaký poušti, sakra, to není dobrý. To tady je fakt poušť? Já mám fakt poušť? No, tady vidíte, dáme to, to co tady roste, tak to jsou řasy. Tady to jsou korály, já už jsem se znovu lidem malinko pouštěl, či já vím, co tady zhruba tak je. Tak jo, a tady mám 8, vidíte, tady mám peaceful, video settings, no. Ok, tak to nechám asi. Jo, co to bylo? To bylo asi, jak jsem vstoupnul tady na to, co? A tam už jsou nový stromy, aha, já nevím, mám Optify, čili to si ještě... Had, ty krásu, had, a on jde po mně. Počkat, ale když mám písmu, tak by po mně neměl jít, ne? Ty krásu, tak tady to je dělal už, co to je, to je něco novýho. Oh, oh, já už vím, co to je, to je plovoucí písek, ne? Ah. Fuj.
Plovoucí písek, šmejd. Ty krása. No, ty ale musím říct, že tady to je hodně pěkný, tyjo. Tam jsou tady stromy, mě by zajímalo, jaký mají potom dřevo. Samozřejmě každý strom tu má jiný dřevo. Krátě třeba zajímalo, proč tady to je takhle začárkovaný. Jasně. Já mám tady to a tady to dá. Ale tady options, počkejte. Inventory. Recipe mod. Jasně. Jo, čili teďka ještě cvaknu třeba na... Na co jsem mohl cvaknout? Třeba tady na sandstone. Výborně, nějaký to zobrazí akorát ten recept, to jsem... A jestli mi řekli, jestli takhle čítu. Ale tam je vzadu hnedka uhlí. Tamhle. Já jsem řekl, že... Tyjo, tady je hustá hora. No ještě, já se to asi můžu jít skácet, jo. Vidíte, jako se z toho padají listy, to je fakt pěkný, tyjo, tady to. Palmy. Jsou palmy. Já se tady půjdu asi skácet a... To už se těším, až tady budu dělat průzkumný díl v tom, v téhle sérii. Hej, tak to bude hustý. Akorát teda malinko nevýhoda byla, že jsme se spawnu nepouštili, že jsme nebyli třeba v lese. A i když na tě jak přemýšlím, takovou možná ten had, možná jenom se k nám plazil bezdůvodně, že třeba není nepřátelské, já nevím. Mě zajímalo, jestli jsou ty hadi nepřátelské. Chtěl bych docela nějak vypadat saplik, ty kráso. No i třeba spadne ještě. A jestli nakácíme tady nějaký dřevo a... Pána to řekíme tím směrem, jak se teda jmenuje tady ten bio. Oáza. To bude nějaká oáza. Jak vypadá to dřevo, mě to hrozně zajímá, ty kráso. Počkejte, možná... Očko, dobrý, já máme to přímo vypnutý. Kaš, jak vypadáš? Vypadá docela zajímavě. Já si tady udělám hnedka krafťák a... Už si kopat tam, ale sugarcane berem. Počkej, jak to, že mi to ubírá jídlo, když mám při tom písku. No to tam už ubírá jídlo. Hej, tak to není fér. Když mám písku, tak by mě to nemělo ubírat, ne? Ale vodopád. No, ty krása, ale já bych... Dobrý. Já si tady si udělám krafťák a... Zajímalo mě, jestli tady z těch bílých bloků se dá udělat třeba krumpáč. To je jedno, zatím si uděláme dřevěný, ať to vůbec vykopem. Tak. Dřevěný krumpáč, hop. A mě by zajímalo. Kde to vykopáč, to vždycky z toho mohli ty krumpáč, ne? Marble, to je... Počkal jsme měli ještě kitu, to je ten, kudy jsem zapomněl, jak se to jmenuje, mramor. Kde udělám mramorový krumpáč, asi ne, co, ale no, bylo by to dobrý, když by šel. Hej! Aha, to je stone. Čili z marblu, jde stone akorát, no to je pěkný. A tady máme uhlí. Marble, aha, že to je furt ten marble, akorát, že to je prostě... Orečko. Ech, já bych se hodil nějaký... Red granite. Granit, co je granit? Já už si nepamatuju, co je granit. Takže máme tady nějaký uhlí a vypadá to, že ho tady je celkem dost. To se samozřejmě hodí hnedka pro začátku uhlí. Ale já se tady nakopu ještě. Nějaký teda šutry, když to jdou dělat klasický kamenný věci. Mě by zajímalo teoreticky. Co to je? To je cobblestone? Jo, no, to je fakt normální cobblestone, když složím takhle váp... Ne, mramor. Ne, vápenec, ale mramor. Tak mě vznikne cobblestone, hej, tak to jsem nevěděl. Tady zákon, a kopeme nějaký dělá šutry. Já ten a... Tak já jdem si udělat nějaký nástroj, takže tady si už to uděláme nějaký tyčky, tak. Čili si udělám sekeru, ať si můžu nakácet ještě nějaký dřevo. Tak, sekera. Určitě si uděláme ještě lopatu. Tak, a určitě si uděláme ještě meč, tak. Čili kdybych chtěl potřeba tady to zajímavé, jestli tady kombinovat, jde to kombinovat. Tak. Slunce ještě docela čas.
Takže já si tady vezmu ten krafta a půjdu se ještě nakácet nějaké ale seedy, ne? To je. Bring green grass. Aha, to je to. A už se tady ještě nakácet nějaký teda stromy. Hele, ovce, výborně, a i prase tam je. Čili to se bude hodit, budeme mít rovnou postel. Tady myslím ani předtím nebyly, ne? Ty ovce. Když jsem tudy mašel tam. Teď se to určitě nakácíme ještě. Hej, co? Ty palmy jsou hrozně vysoký, ty jo. Tak, ty jungle stromy. Tak to asi nevykopu, ale... Ani tebe nevykopu, what the fuck. Nic, to je jedno, tak pojď. Tak. To už by mohlo z dřeva stačit, podle mě, na začátek. Chtěl bych najít nějaký biome, kde už stromy. Třeba klasický les, to je mi jedno, ale... Tak pojď, až jde. Ha, dropujou tady, již tady na 70 a kovce dropujou jídlo, to je dobrý. Co to je? Mutton. To je v podstatě jako v 1/8. Stejný. Akorát to má jinou texturu malinko. Podle mě i doplňuje. Hele, ještě bychom ho dělali 1/1, ty krása. No tak asi tady nebude, takže... Hele, tam jsou vzadu nějaký stromy, tam jdu. Tam jsou vzadu nějaký stromy. Bude chvilku bude zapadat ty slunce, že... Jo, ale tam nějaký strom, ale ten vypadá, že je docela velký. Bude třeba někdo do kulata ten kaktus, to je dobrý. Oh, dobrý vodopád. A jak to teče přes tu korunu, hej, tak to je... Ty stromy podal toho, ale tam je další uhlí. Tady je uhlí, já to si vykopu. Tam nahoru nepolezu, ale jsem chci... Red granit. Na to bylo něco, myslím, jinýho, ne? Jo, tady to je 1/8 blok, ne? A tam vypadá, že nějaká pažina vzadu. Dá se tady potom chodit? Nedá se potom chodit, škoda. Jsem se, jestli se potom nebude moc chodit jako polotní, ne? A? Jiskyně. Vypadá, co to se bylo. To je kačena. To jsou kachty? Tamhle to je. Fakt to jsou kachty. A z těch taky potom mohlo padat ale jídlo. Čili ty skáčeně tady ten strom, co jsme tam předtím viděli, ho. Kachny. Jsou kachny. Tady kdákaj kachny. Nebo nevím, jestli kachny přímo kdákaj. Kachny kdákaj, ne? Dák. Ježmane, jak je to vysoký. No snad po mně nepoužím tady ten strom skácím. No proč by po mně, ještě aby po mně šli kachny, ty. Tyhle, jak je to vysoký. Je to je prostě nekonečně vysoký, ty kráso. Skválně potom pávám, kolik tam dělal bloku. Co to vůbec bylo? Pine. Pine i borovice, tohle byla borovice. Že máme jaká 5 toho dřeva, tak skválně kolik budeme mi našli, skopeme. Pine je borovice. A dropu je? Asi klasický kuře to bylo, ne? A je zajímavé, co to je za zvíře. Hele, i peří dropuje. Páně B, vlastně na bázi klasického Minecraftu, že prostě ptáci dropujou tady to a... To je kuře, ne? Tady to. Klasický. Jasně, chicken. A mě zajímalo, co to bylo za ptáky, tyjo. Kde jsou ty ptáci ještě? Tady byli. Páně, jak vypadá dřevo borovice tady v tom hodu? No, hustý. Tak jo, ale já bych potřeboval ještě jednu ovci, ty krása. Jdu se podívat tamhle do bažiny, aby jsem se ještě tak mohl vyspat, že jo? Teda malinko se mi to seká, mám tady 19 FPS, ale... Jo, ten krafták jsem si vzal dobře. Dáme to, co to je? Co to tady roste? To se mi líbí, proto si jdu. To je rákos? To by byla jak rákos, co? Počkejte. Dirt. To ani nejde. A co je tady, toto by mě zajímalo. To si vezmu, kde to vzít? Kde to vzít? A je to... Bambus! Pustí, tak on tu je i bambus. Hej, tak to je hodně dobrý bambus.
Tyjo, je noc? Co to je tady to? Cattail. To je rákos, ne? Cattail. Mám to? Mám to. Ale sugar candy. Modrá kytka. Já nechci moc ty kytky, ty krásno. Tady to je klasický save v malinký craftu normálním, ale... Co to je třeba tady? To není zajímavé. Asi to nezjistím. Tady jsou bažiny, já bych potřeboval ty krása. Někde sehnat ještě jednu ovce, ať si můžu udělat postav, hele, štěrk. Jo, počkejte, já jsem chtěl ještě vlastně ten seed, takže... Seed? Takže tady máte ještě tak seed, bude toho mít i v popisku videa. Ale tam je další bambus. Ale já brzo umřu, že jo, já si tady udělám pec a přepálím si nějaký jídlo. Uděláme to třeba z toho, ale to je asi jedno z čeho. Tak. Takže máme nějaký uhlí, takže si dáme přepálit třeba to prase jedno. A už si pro ten bambus dáme dozadu. A další vodopád. Tohle jsou klasický rakníny, ne? A v klasickém Minecraftu nemají tady ten stonek, či co to je tam dole. A ani je kvet, a oni kvetou, tak to je hodně dobrý. Co to bylo? Tam něco je, tam něco držel. Mut. Co je mut? Je nějaký bahno nebo? Co to je? Co je mut v překladu? Bahno? Či co? To je mi jedno, ale já chci bambus. Tak, tak. Dej mi bambus, já chci všechny bambus z celého tohoto světa. Nejde se brát? Už nejde se brát? To už ho mám přes tak. Počkejte, tady to je něco jiného, ne? Ne, to je ten samý. Už nejde se brát. Aha, on se bukuje, když tady zničíme ty listy. Už jde se brát. A tady to vypadá hodně pěkně. To si dám screen a to dám jako náhled, jak tady to. A výborně, mám skin, to jsem rád. Nějaký rákos teda. Počká, já si dám do inventáře ten bambus. Ale ne, tady pár blbě, dám si dám klasický krumpáč. Tak. Sebrat rákos, když nevím, na co mě teda bude, ale... Ale už si zpátky k té peci pro to jít. Že bych za chvilku umřel, to by muselo dopadnout dobře, protože už bych tady to asi našel, tady to místo. No jako, on tady kusíček od spawnu, ale tam je další bambus, ale pro ten už nejdu. O, tady asi bude dost toho bambusu, ale... Aha, to je úplně nějaký jiný. Já jich potřeba ještě jednu ovci, ty krása, tím můžu udělat postel. Nebo teoreticky by zapnul obtížnost a zabil pár pavouků. A z toho si udělal vlnu, tak by to taky mělo jít, ne? Je to přidává hrozně málo, nebo se mi to jenom zdá. A přidává to podle mě hrozně málo, třikrát by se musel být dávno do jedenej, ne? Schválně teďka, že chybí mě 3,5. Teoreticky tady potom hyně měla chybě půlka. A mě to přidá jenom jeden? Fucking, třikrát fakt to bude hodně jídla ještě potřeba. To je snack. No nic, tak jdeme jako. Co to bylo? Well fat. No to je asi pozitivní. Jako, že jsem dobře najedenej, tak pojď. Či jdeme tam ani sníh. Hej, to je hodně vysoká hora tamhle, to ty krásu ani na vršek nevidím. A chtěl bych denty, jo. Kromě co mě to celkem vadí. Mám natočeno 17 minut. Dneska bych chtěl si najít někde místečko, kde jsem se zabydlal. Ale dáme další bambus. Ten už nechám, že už ho mám přes tak. Však si tady můžu ukázat, jakhle jsou řadnice. A když si o ty bažení zajímavé, to vypadá, že generuje docela hojně ten bambus. Tam nahoře se zabydlal, to by bylo dobrý. Ale list se mi tam nechce. Tam je další bambus. Dáme to vypadá, že nějaký normální biom, že tam už končí bažiny. A tam bylo parafagus. Tam je další vodopád, ty krásu, tady to je hustá hora, ale... Ty jak mu to je takhle velký, wow! Wow! Hustý.
fakt moc hustý, ty krása. Tamhle to bude plně další borovice, si myslím. Je lak. Hodně velký lak, ty krása. Ah, dobré, už se to odlaklo. Už by to mělo být dobrý. Krásného reakci, ptaj to. Já chci nějaký planiny nebo něco, ty krása. Ale les, výborně, les tamhle. A kde je les? Co tam je vzadu, já tam nevidím, to je džungle? Asi jo, co? To je džungle. No nic, minimálně se tam natěžíme dřevo pořádně. Aha, už nepominul ten efekt, co jsem měl. Říkám, dneska si chci najít místo, kde se zabydli. Tady to jsou klasické stromy. To jako... Zde klidně můžu ukázat, co úřadnice, vlastně forest, dobré. A mě spíš zajímalo, co je tam tom vzadu. No tady to je drsný jako. Jej, lagy, jak se mi načítá svět. Ale tady už to bude, ne? A já tady nic nevidím, já se musím zasnout. Tak. A vidím ještě méně, ty kraso. Kdy už bude den? Já už chci den. Výborně, jeden byl za chvilku. Opa, choroš. Normálně choroš tady roste. A? Já totiž děk. Toto vypadá už ten strom, ale... Aha, to je jeden strom, já myslím, že to je víc strom, a on to je jeden. Prstý. A já už si den, ty kráso. Počkejte, já se tady někde zkusím vylíst, ale já si u toho screen a to dám jako náhledák, ten screen. WTF, já ti nemůžu proskočit? Takhle? Jo, můžu. Akorát, že mi to teda trošku laguje. A tady to je pěkná krajina, ty krás. A počkejte, já už tu potřebuji něco vyzkoušet, bych chtěl. Ne, už se tady něco spadlo z toho, ale ne. Jo, no pochopitelně vychází slunce na druhé straně a zapadá měsíc, že já potřebuji tady na tu stranu. Jo, můžu ještě běhat, já jsem si myslel, že už nemůžu. Hm, parkour po stromech, pojď Goro, pojď. Já úplně jsem to spadl. Prostě to nestihnu, dělej. Tak, tak. Ještě nahoru. Jsem nízko. Vidíte to, co je a ty stromy nalevo. Takhle to je mrtě pohled, wow. I s tou sekírkou takhle, pojď. F2, F1, F2. Tak já mám miniaturu do videa. A potom se půjdu pát tam dozadu k těm stromům, ty je hodně hustě. A ještě takhle si to hodíme. Jo, dobré. No, počkej, ještě takhle. Tak, dobrý. Jo, jo. Tak, pojď, já se pojádat nejdřív s tomuhle stromu, že to bude pojádat jeden. Velký. Ústí tady pod ním tvá cip. Hoši, tak tady mi trikapitátor. Počkat, tady jenom jeden kmen. Takhle ohromný strom, a to má jenom jeden kmen, jo. Tady mi trikapitátor, tak mám plný inventář dřeva. Jo, tady ty stromy levitují, to se mi moc nelíbí. Na začátku tam taky nějaká ta palma levitovala. Ale to je jedno, já jdu sem. Já se chci totiž podat sem. Jo, nelíbí se mi, že tady mám jako 8 FPS, tak já mám se teďka chvilku počkat, až se to načte. Já chci vidět, jak vypadá dřevo tady těch stromů. Protože někde poblíž těch stromů bych se ještě tak chtěl zabydlet, že? Já si myslím, že... Pardon, musím čekat. Dobré. Tak. Já si myslím, že zabydlet se někde poblíž tady těch stromů. By to bylo dobrý. Čili já se zkusím podívat se na druhé straně tohohle. Jestli tam je něco přijat... Co to je?
to je? Co je zase tady to, počkat, tady to chci, to mě zajímá, co to je. River cane. Aha, tak už není již jenom sugar cane, že tady nějaký river cane. Co se tady to je sapling? Jaj, prší. Aha, to ani dropuje, to jsou možná malý stromky. Jako saplingy. Já tady nechci 7 FPS, každá když ke všemu prší. To nechci. Chci, co chci. Nejdřív no, ten zvuk toho deště, ne? Tohle. No já ho nechám malinko opuštěný, třeba takhle. Tak. Ta, díky deště mám 7 FPS, tak zkusím vypnout ty kapky, počkejte. Mělo by to vypnout, ne? Tak ne? Čili tohle toto nebylo. Kde se vypíná déšť? Jako kapky. Tady asi nikde, co? Já nechci 9 FPS, jak sakra. To jsem jako teďka zrovna nepotřeboval ten déšť. A hodil by se mi nějaký zvířata, protože za chvilku umřu na jídlo. I když mám písmo, tak mě to přece jenom ubírá. Jo, ale chci jenom ještě vidět, jak vypadá dřevo tohohle strop. Kaš? Fir. Fir je jedle. No, to se moc nehýbí. Ta zóna se mi moc nelíbí teda. Hej, tak to je dobrý, že to dělám jeden stack, že mi tam hodka hodí. Hej, tak v tom, co jsme to měli, jo, ten... Já si nevzpomínám, jak se to jmenuje, Tech It. S Checkim. Tak další vojenová série. Máme dokonce na tom stromě něco roste. Jaj! Tak, zase. Ty krásať. Zajdi, že se mi to tady jako tady lokuje. A tady zase po nějaký mrňavý stromky tady to jsou podle mě. Já chci něco tady zatím, ale hlavně chci nějaký jídlo. Nebo třetí ovci. Ne, už se to ovce má. To je furt ten bambus? Jestli jo, tak ten teda vypadá hodně drsně. Každá zkusím jedno skáce, co to je? Kde to mám? A jo, fakt, že jo, to je fakt ten bambus. Ten je hodně vysoký. La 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 la. Ale prasata, výborně, tam jdu. A pak se podívám, co je tady to za stromy. A nejdřív potřebuji jídlo, protože umřu asi brzo. Tady nic. Myslím, že tady není kejvka. Tady je potom kejvka, tam ten zajdem. Jen se zabiju ty prasata, abych měl jídlo. Kde jsou ty prasata, proč jsou takhle nahoře debilně? Ale tady je hodně kejvek, to je dobrý. Ne? Ty ale ty jsou až tam nahoře, jo. To ne, tam nejdu. Ale potřebuji jídlo jako. Tady to je tak dementní údolí prostě. Proč je tady takový blbý údolí? Jak se třeba jmenuje tady ten biom s těmi stromy? Rainforest. Aha, poslední, že tady začalo pršet. Když to je deštný prales. A já brzo umřu. Ale zase jsem to něco, že tady s těmi rogy to nezabil. Ty zvířata. Potřeba sakra někam. Ten prasatům se nejlíp dostat. Já se spadnu úplně dolů. Sakra. Jo, hlínu tady. Tak. A už to mám dost, potřebu se hodnem rychle třeba najíst. Pojďte sem prasata. Šmeno, co se stají to? Aha, to dostáváš z toho, no tak. A další bambus. Já se potřebuji najíst, ty krásu, já mám poslední půlku hladu. Nebo ne hladu, spíš toho hunger baru, jak se to vede. Spadni. A ne na strom. Bez toho stromu ho budu mít ještě hodinu. Výborně, první umřel. A hnedka dropnu. Počkej, já najdi kašu, asi potřebuji nejdřív najíst, takže tak, v rychlosti ho nepoď. Dělej, už se klepu. Ha,
Tři dropnu, výborně. Stejně jak běháš jak blbec. Radši bys umřel, aby to bylo jednodušší. Co, pojď. No, fet. Krása, jestli to bude takhle, tak mě to fakt stačit nebude. Další. Proč mě to nedoplňuje prostě normálně? Ale kde to mám ještě ty prasata? To je prostě někde, ne? Dáme. Pojď sem čuně. Kam lezeš? Tak a je to. A další tři máme, což je dobré. Tak pojď. Třeba se pořádně najíst, ty krásu. Doplnit prostě naplno a nesmím potom, ale tady zase vytěžíme ještě tohle. Ty za chvilku by mě došel. Na chvilku mě došel, že já potřebuji ještě tady něco vytěžit. I když jich je jenom pět, tak ještě furt s tím něco předpálím zase. Krásně to prostě doplní doplná, no to snad ne. Nic tak, tak. A je to, jdeme dál. Máme zbyt noc? Já jsem se zase dostal tady pod ten strom. Tady nemůžu asi využít. Já kam to zapad, já jsem někam zapad. To co? Pojďte mi sem ten, já mám ten krafták tady. Já jsem to, že jsem ho někde ztratil. Víš, jako já zase potřebuji nejdřív na obě týdnu, až půjdu nějaký kejvky. Chci ho získat fakt pořádně jídla, ty krásu to chtěl nějaký paní zhodně zvířaty. Jak se mám odsaď dostat, to je prostě takový blbý údolíčko tady to. Já prostě nevím, jak se odsaď dostat. Možná, když mám 10 FPS, jak s tím se už vůbec nedá hrát. Tak. A prostě jdu takhle sloupě, mi to jedno, stejně už se sama se nevrátím. A když tak určitě nebudu tady hledat nějaký sloup. Nějaký sloup. Já to neskočil! Já neskočím jeden blok, to snad ne. Tak, konečně. Jsou se klas kompletně achil. Já nechci 2 FPS. Chunky se mi nenačítají, no to je fakt skvělý tohleto. Normální bio. Ty břízy, teda si to jsou břízy. To zase není něco jenom co vypadá jako bříza. Hele, teď jsem dostal, že to kurvagu neskočilo, že umřu. To bych nechtěl se víc zpátky pro ty věci. Takže já se jmenuji tenhle bion. Grove. Co je Grove? Já se pamatuju, co je Grove, takže... Děkuju. Teď to sem. Říkám, jestli chci do kejvky, jak potřebuji hodně jídla, obzvlášť, jestli mě to bude krmit takhle. Takže, takže všechno, co teďka potkáme a dává to jídlo, jak musíme zabít prostě. Nedá se nic dělat, ale... Je to nutný. Ne! Sorry Pepíku, ale je to nutné. Ještě tam jsou vyprasata nahoře. Pojďte. Můj zase padá slunce? Mně je vne. Umři. A nepobíhej tady. Tak. A je to. Máme další slepice nahoře. Říkám, potřebuji to teďka fakt jako hodně. Já jsem zdál, že jsem slyšel někde ovce, což by bylo dobrý, že bychom se konečně mohli vyspat. Výborně. Pěkně.
Zajímalo se, co je tady ta birč, protože to byla asi bříza, akorát je trošku jiná. Taková trošku reálnější. A to jsem jenom zdal, jsem slyšel ovci, protože tady nikde není. A pak mě vadí, že prší. Savana? Ta by aspoň muselo pršet. Teda, že to je savana. A jak prší aj tady, co to je teda? Šrublet. Já to je ten savana. Vypadalo tak tý, podle té barvy. A je to dobrý, tady už mám aspoň těch FPS 10. Láva. Další prasata jdeme zabít. Ach, já se kompletní jak. A nic, já tady ten díl stejně asi už ukončím, že máme nahráno 34 minut. No, ale to zase jako kompletně. Čili to zabiju tady ty prasata, jestli se mi to teda povede. Tak jedno. To jsem horší. Dobrý, další. Sakra, kam trháš, blbe. Já prostě nemůžu hitnout. Já nemůžu hitnout. Konečně. A pojď jsem poslední. Tak, chtěl by to ještě jednou ovci, ty krása. Já jsem se konečně mohl vyspat. No nic, zase se musím prostě stáhnout Optify. Do tohohle ještě přidat. Tohohle modpacku ještě Optify. Děkuju, ovce. Aspoň ji přestane pršet konečně. Takže tam musí sem položit ten krafták. A která bude? No vlastně pojete všechny, protože dáváte maso. A tebe použiju ještě na postel. A když tu uděláme postel, vyspím se, zabiju ovce, dám připravovat jídlo. Když si přestalo prše, tak mě jebne. No to je jedno, stejně se vyspím. Fakt že jo. No stejně mi to nestoupilo nějak, mám 14 FPS, místo 10 teda. Tak, vyspali jsme se, jdu tady zabít ty ovce, a to už ukončí tenhle díl. Počkej, oni se dropujou? Hele, co to je něco? Uhlí tamhle, výborně. Počkej, jako se dropujou. Co to je, šrublet a tady to? Furt šrublet a tady to je něco novýho. Tady ovcí. No a nedropujou. Sakra, proč tam ty dropovali na začátku a tady ty už ne? Lidi, jestli máte někdo zkušenosti, tak mě klidně napište. Budu rád za každou radu. Kterou mě ohledně tohle budete moc dát, tak pojď. Uhlí tohle. A já to teda už ukončím. S jakým pohledem? Ukončím to třeba s pohledem té na ty stromy. Tak jo, jak já to teda ponešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte o hodnotě, rád si vaše hodnocení přečtu, omlouvám se teda za ty lagy, doufám, že v příštím díle už to bude lepší, objednal jsem si novou rámku, čili teďka mám aktuálně tady v počítači 3 GB RAM, ale objednal jsem si dual 2x8, takže budu mít celkově 16 GB RAM, čili třeba 10 GB nastavím pro Minecraft a už by to mělo jet víc v pohodě. Tak jo, či vám ještě jednou děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo v rámci možností, doufám, že se vám bude líbit tady ta série a zase někdy, ahoj.